Advent, období čtyř neděl před vánočními svátky, je čas radostného očekávání, příprav na Vánoce a také období sklidnění a rozjímání. Příležitost zastavit se a zaposlouchat se do vánočních koled a pokochat se rozsvíceným stromečkem mají vždy první adventní víkend obyvatele Bulhar. Rozsvěcení vánočního stromečku je komorní společenskou událostí pro místní občany, kteří se tu sejdou s přáteli a společně si zaspívají. Nacházíme se v obci Bulhary a dnes proběhlo rozsvěcování vánočního stromku, které se vlastně už je takovou tradicí. Tady ty vánoční akce začaly už někdy v roce 2000. Dnešní program byl vlastně zpívaný koledy, zpíval to dětský soubor Hrozenek, ženy z Hrozenku a mužský sbor Pulgarčané. Zpívali jsme sice v oslabení, ale nevadí. Tuhletu akci rozsvěcování vánočního stromu pořádá národopisný soubor Hrozenek. Tradice zdobení stromečku pochází z Německa, kde byl jehličnan ozdoben jablky, ořechy a dalšími potravinami. Postupně se na něj přidávaly svíčky a další ozdoby a původně měl mít ochranitelskou funkci. Dnes těší zejména ty nejmenší z nás. A jsou to právě děti z Hrozenku, tamního národopisného souboru, které akci pravidelně zahajují. Bohužel letos jich většina onemocnila, tak zůstalo jen to zdravé jádro. Doprovází nás vlastně cymbalová muzika, kterou vede pan Tomáš Svačina. A je to naše cymbalová muzika, jsou to děti vlastně, které přešly, nebo jsou ještě pod Hrozenkem i pod Mužákama, takže pro nás hrají. Páni, mámo, staňte koledu nám dejte, koledu nám dejte. Páni, máma, kromě Hrozenku zaspíval také ženský a mužský sbor. Ten si přichystal koledy jako Sedí pan táta nebo Štědrý večer nastal, které si spolu s ním notovalo také celé obecenstvo. To si vychutnalo nejen vánoční písně, ale také horký svařák, který byl k dispozici zdarma. Advent je bohatý na vánoční akce, na jakou další se mohou těšit místní občané? U nás bude ještě jedna akce a to je 25. prosince a tuto akci děláme v kostele. Každý rok to tak děláme. Pokud budete chtít, můžete se jde podívat. Začíná to v 5 hodin odpoledne, bude to ve zdejším kostele svatého Jilí. Tam budeme mít koncert asi hodinový.